Co se týče shrnutí sezóny, na závěr bych chtěl poděkovat především sponzorům, bez které v této těžké době by to nešlo. Děkuji Semírovi za důvěru. Děkujeme taky především KTMC, která nám na další roky slíbila podporu. Ostatním partnerům, nebudu jmenovat všechny, abych na někoho nezapomněl. Díky podpoře sponzorům jsme tam, kde jsme. Fanoušci nás motivují, navštěvují. Obrovský díky Martinovi, Tomášovi, Šimonovi, protože ti kluci zapadli do mého týmu neskutečným způsobem. Je to moja druhá rodina, nesmírně si vážím jejich výkonu a přístupu a hodlám s klukama dále pokračovat. Děkuju závodníkům, příslušníkům rodiny, protože bez těchto lidí by to nešlo dělat. Díky moc a vidíme se v příštím roce. Národním mistrem České republiky ve třídě Michla se stává Šimon Jošta, je to obhajoba titulu. Půjdeme na první místo, tam se umístil Tomáš Kohout! 228 bodů nakonec!